přímo do středu světa pozval návštěvníky česko-rakouského komunitního centra Fénix v Českých Velenicích cestovatel Michal Dibďák. V poutavém vyprávění tentokrát představil stát v Jižní Americe. Ekvádor má úplně všechno. Ostrovy, pěkný pobřeží, Andy, hory, vlastně Amazonii. A nějak prostě ani nevím proč. Prostě jsem to nějak se mi to zalíbilo. Říkám, já hledám na městě, kde jsem ještě nebyl. Michal Dibďák už procestoval všechny kontinenty světa a navštívil celkem 67 zemí. Ekvádor, druhý nejmenší stát Jižní Ameriky, ho uchvátil především rozmanitou přírodou. Svoje cestovatelské nadšení ale nezdílel zdaleka sám. Já mám hrozně štěstí, že mám hodně kamarádů dobrých a Spartu nemám problém se na tu dovolenou, takže já vždycky všechno naplánuju, všechno zařídím. Kamarádům, kdo se mnou jede, tak prostě jim to dám itinerář ke schválení, jako ne, že jsem direktivní, prostě každý si k tomu řekne co svý, když se mu něco líbí, se to změní a prostě jezdíme na pohodu prostě, no. To potvrdili i jeho přátelé, kteří si z dovolené od rovníku přivezli spoustu zajímavých zážitků. Mě hrozně bavilo to, že Ekvádorci jsou hrozně malí lidi, takže já jsem byl vysoký nad ním. A bavilo mě prostě celý to, ta krajina, prostředí a super to bylo. Polovinou úspěchu vydařené výpravy, jak přiznali samotní účastníci, je dobrý průvodce. Všechno uměl, všechno znal. To byl nějaký domorodec? Jo, místní domorodec. Nějaký zážitek s ním třeba? Byl nějaký. Koupali jsme se spolu pod vodopádem. A ukazoval nám ravence, který zešije ránu. Tak to bylo hrozně dobrodružný a prostě hrozně pěkný. Jako. Vzdělávací pořady o cestování nejsou v Českých Velenicích žádnou novinkou. V Českých Velenicích tady ty cestovatelské promítání probíhají zhruba 15, 16, možná 17 let dozadu. A vlastně od té doby, co je Fénix, tak se to dělá tady u nás ve Fénixu, předtím se to dělávalo ještě v Besedě. Takže teď v tom Fénixu se to dělá, řeknu, 10x do roka. Vlastně krom července a srpna. Návštěvníci tak mohli shlédnout více jak 100 různých cestovatelských promítání ze všech koutů světa. Pravidelným divákem a posluchačem je i Ondřej Koller. Je to zajímavé, kde lidi všude cestují a kam se odváží dojezd a co všechno zažijí a co všechno uvidí. No. Říkají, že všude je to pěkný, ale doma nejlíp. No. Cestovatelské promítání nebude stejně jako pravidelné koncerty chybět ani v následujícím měsíci. My začneme 9. října, začneme virtuózním kytaristou Josefem Kantou, takže to by mohlo být hodně zajímavý kulturní zážitek. Potom tady máme cestovatelský promítání, který bude 16. října. Podíváme se na pobřeží Slonoviny s Jiřím Kavkou. A potom, aby teda těch přednášek nebylo málo, tak máme ještě 24. října přednášku o kurzu první pomoci. Pro nejmenší chystáme jakož tradičně soutěž o nejkrásnější podzimní strašidílko, která vlastně začne 21. října, kdy nám se můžou zase děti nosit výtvory. Mimo jiné se teď můžou diváci těšit na divadelní představení Velké lásky v malém hotelu, kde hlavní roli hraje Lukáš Vaculík. A vlastně od 1. října nám začíná běžet předprodej a divadelní představení se uskuteční 6.11. Poslední zářijový den si mohli vyšebročtí přijít poslechnout cestovatelskou přednášku fotografa Jiřího Schneidera a přenést se tak na chvíli do afrického Čadu. Já jsem se tam vydal na podzim roku 2023, abych fotografoval jeden takový typický kmen a vlastně takovou jako seznamovací párty, dá se říct. A plus jsem teda zavítal do části Sahary a navštívil jsem samozřejmě hlavní město a potom známé jezero Čad. Návštěvníci viděli fotografie z různých částí Čadu a mohli se tak seznámit s místní dopravou, podívat se, jak to vypadá ve městě, v poušti a nebo ve vesnici. Projet Čad a získat fotografie úžasných míst, kam se každý nedostane, bylo pro cestovatele někdy náročné. To bylo určitě jako v těch prvních pár dnech, kdy člověk viděl, že to město je obklopené takovou jako vojenskou chuntou a že se tam opravdu musí chovat velice skrytě, až vlastně z toho byl takový lehký strach, ale my jsme se za 2 dny potom vydali směrem k Sahaře. A tam je to tak, že veškerý výlety cizinců jsou doprovázený
vojákama, se samopalama, takže tohle to bylo v tom mým cestování takovou novinkou, na to jsem asi nikdy jako nebyl zvyklý. Jiří Schneider se při svých cestách zaměřoval spíše na Asii. Podíval se do Bangladéše, Náhorního Karabachu nebo Kyrgyzstánu. V Čadu a vůbec v Africe byl poprvé. Byl jsem tam 2 týdny. Bylo to plánováno tak, aby jsme stihli právě ten festival, který se koná jednou za rok na tom africkém kontinentu. Za 2 týdny jsme to stihli docela dost, až vlastně 4 500 kilometrů jsme projeli, takže někdy to byly opravdu prosezený dny, ale ta cesta byla svým způsobem náročná, taková jako expediční. Byl jsem tam s několika známými cestovateli, třeba s panem Rudolfem Švaříčkem, což je jeden z našich nejznámějších, a byla to vlastně taková soukromá cesta právě díky tomu festivalu, což byl takový jako hlavní cíl té naší cesty. Ve fotografické tvorbě se zaměřuje zejména na obyvatele a jejich tradice a kulturu. Mě baví ten kontakt s lidmi, s místními, pak poznávat ty jejich zvyky, což vždycky v těch mých přednáškách je to hlavní téma. Ty lidi vůbec jako v křesťanských nebo při křesťanských obřadech, při různých festivalech, vůbec při práci, při obyčejné práci, a snažím se to potom dokumentovat a předávat to lidem u nás. 5. října se dále konala vernisáž fotografií Jiřího Schneidera nejen z cesty po Čadu. Tato výstava bude návštěvníkům přístupná do 28. listopadu.